je váženým šlechticem? Co pak debil se píše s tvrdým? Milostí jsme Samukovi. Máme mezery. A přesto nenechá jedinou sukni na pokoji. Zabiju! Zabiju! Ručnici! Musíš pryč. Kudy? Oknem. Jenže když se zamiluje... Jsem příjemně překvapen. To nám byl čert lužen. Musí se svého Frau Simoru zbavit. Podívejte se, jak on jí zíhle brší za ruku. Celý já. Svatby pana Voka v pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.